Honzo, vyhraný derby, ty sám dneska 1+1, jaký máš pocity? Je to super vyhrát, že jo, před plným stadionem, je to skvělý a jsem rád, že jsme to těm divákům mohli dopřát. U toho gólu na 3-1, který si dával, si prokázal skoro schopnosti útočníka. Otevřelo se mi to tam, moc často se takhle před bránu nedostanu, tak jsem z toho vykouzlil, co nejlíp jsem mohl. Do třetí třetiny jsme šli s vedením 4-1, paradoxně možná byla těžší, než se zdálo. Jak důležitý bylo ubránit ty dvě přesilovky soupeře? Bylo to těžký, ta třetí třetina, pak hlavně ubránit ty přesilovky a bylo dobrý, že z tolika přesilovek, co měli, jsme vlastně dostali jenom ten jeden gól potom na konci a nepustili jsme tím vůbec zpátky do hry. Poprvé v sezóně vyprodáno, jak jsi užil atmosféru a děkovačku po zápase? Je to skvělý, lidi jsou tady super a jak se tady sejde plná hala, tak to je prostě úplně atmosféra neskutečná a hrozně rád předtím hraju. Developerská společnost D+D Real, platinový partner HC Dynamo Pardubice.